Omylem jsem kvůli chatu, když jsem četl noviny, koňovi napálil pravej hák. Ale máme s koněm dobrý vztah, už máme úroveň na nejvyšší úrovni, už umí drifty. Jo, a ještě jsme našemu šéfovi tady koupili vynikající nový stan, protože se o nás dobře stará. Čet, co kdybych tu webku ještě zmenšil a nevysíral vás tam tolik? Tak počkej, já jsem třeba větrák, už dneska bylo venku docela teplo, takže se omlouvám, pokud vám to chvíli bude foukat do ksichtu. Jo. Ne... Hoši, tak to, jestli jsme přejeli psa, to na mě nenatáhnete, vole. To na mě nehodíte, vy kundy. Ten pes se přejel sám a já si to pamatuju moc dobře. Pokr nehraju. Jak jsme na tom s penězma? Ty vole, já jsem koupil, já budu muset něco přispět, kámo. Já se, při, hele, ty seš jenom na mrtky, reverende. Ten bude tady jenom klastá, kámo. Potkal jsem už 10krát a vždycky je na šrot. To je jak lozy, ty vole. Přispět, kolik? Niku, přestaň, chlape, ty chodíš do práce jenom. Bůř. Jak se peníze? Jo. Nick Boost Guláš daroval 10 subů, hoši, děkuju vám, že držíte tenhle měsíc těch 2000 subů furt. Vážím si toho, sice to padlo trošku po tom měsíci samozřejmě, to není vaše vina. Vlastně je, ale děkuju moc. Takže dávám 100 korun, 100 dolarů, což je velký ranec, hoši. Jsou vtipy, jo. Dávám 100 dolarů, kámo. A nezasloužíš si to ani. Ty pičo. You donated 250 dolarů a co můžem boostnout? Já tady nechci žít jak hovno. Arture, vydrž, nic nedávej, co to, ty seš jak ty lidi na Twitchi, vole, ty ani nevíš, proč to tam dáváš, blbče, kupuješ za to hovna. Děkuju ti, pane Burzguláši, Aniku, děkuju ti. Čau, Péťo. Poslouchej. Já potřebuji boostnout něco, co dává smysl. Artur chce mapu, která mu pomůže plánovat cesty. 325 dolarů. Tak to vůbec, kámo. Hele, tady slepice. Tady něco dáme. Stanoviště koní. Nebo kurník. No, já no, to nemám ani jedno. OK, no nic, musím udělat nějaký biznis. Nedám do toho svých 300 dolarů. Seru na ně. Slepice, nedám. Nedám slepice. Tak jo, čet, a ten skurvený kurník koupím do prdele. Nevím, co z toho budeme mít, vole, si přimíchají do našeho vývaru vejce, ale jo, dobře. Koupím ten vysraný kurník. Zajímalo, co tady kdo ještě koupil, kromě chlastu, který pak vychlastal reverend. Děkuju, pane Burzguláši, opravdu. Všem vám děkuju. Hele, kurník, tak ukaž. No a čekuj. Počkej, proč nezmizdy peníze? Jsi zvýšil kvalitu Pearsonova dušeného. Jak komu zmiznou ty pe... Mhm. A teď, abych přispěl ještě aspoň 10 dolarů, že jo? No nic, budem na ulici žít. Vlastně my už žijem, vole. Nemusíš. Mám to nechat na nule, jo. Kláně seru. Mě zajímá... Dobrá chvíle. Mě zajímá, kolik tam bude, až se vrátím z cest. Kundy. Mě velice zajímá. Uhni, dej mi hovězí. Noční. Mínus, reverend prokalil. Beach membre, čau chlapé, ty plážovej jeden šulibrku. Nějaký tipy. Říkám, že by tam mohlo být 4,30 $. Mamka si nepořídila kurník, nedávno jsem se jí na to ptal. A ona, že si slepice nepořídí, že neví, co by s nima dělal. A říkám, dělej, mámo. Potřebuji bio vejce. Ten večer. Began to tumble and roar. Reverend má zase těžký večer. Ale dělá. A face was as red as a lobster. I don't need this right now. Co ti jebe? Ale on zpívá furt tu jednu písničku, rozumíš? To se nedá, ty vole. Kámo, fakt jsem se snažil, abych mu nenapálil teď.
Fakt jsem se snažil. Budou záznamy víc jak 14 dnů, prosím. Na Twitchi se drží záznamy jenom 20 dnů, bráško, s tím vůbec nic neuděláme. Čau Vidláku, Pepe. Co se dělal v Red Redemption na posledním streamu, za který si dostal ban? My jsme nehráli Red Redemption. Takže úplně v klidu. My jsme nehráli Red Dead Redemption, my jsme hráli před 2 dny Red Dead Redemption. Jak jsme dávali trezor, ex jsme zachraňovali bratra, takže... Jdem toho Majka zachránit, nebude to moc prdel asi, ale jdem to udělat. V noci? No asi jo. Čau Tereskis. Čekej, máme u sebe všechno. Jsem si pát venku ještě. Čo, co je, ten kůň mě zas... Hej boj, co zas děláš? Kudy jedeš, ty vole? V noci ne, já taky vidím hovno docela. A kolik je? To se bude rozednívat, stihnem to. Budem tam přesně po ránu, klídek. Já už se rozsvítil měsíc, byli jsme v lese, dívej. Měsíček nám svítí na cestu a dívej tu galaxii, ty magore. Ty blazne. Marko Pírko, děkuji ti chlape za 494,73 korun. Čau kofety, pamatám si ještě, nebudu, že to vždycky, šlehačky a cecky, na cecky, a jo. Šlehačky na cecky, ale ten stream, já Lucie, že dnes jsem starý kokot, stále jsem příjem pozdět, nevěřte ne, že jsem na to vyrastal na základce, teraz už děti na krku a život právě na štěstí a psychické pohody. Marko, děkuji ti chlape, se stavil, děkuji ti za ten donate, teď se daří celý tvý rodince a čas letí, brácho. Děkuji ti moc. Zase jsem se zamotal. Můžeme po kolejích jet, jakoby. Tady to zamrsknem. Čekuj, to je nádhera. Já ti říkám, že na některých místech bys to fakt viděl, ty vole, okem svým. Mně přijde, že jsem to párkrát viděl. Jako takhle mléčnou dráhu, nebo co to je za vál. Galaxie. Píčo, já nabourám do stromu. Děkuji, Baxůko. Bořku, jsme na tím... Bořku... You gotta help me out here, mister. Can you? Please. I've been on the run for days now. If you could help me with these shackles, I just might have a chance. Někomu blížíš, vole, ještě. Seru ho. Mohl jsem ho odnít šerifovi za nějaký drobný, no. Dobrý je. Kámo, pro mě jde upír. Slyšel jsi to, ty pičo? Skinwalker. Jsi zabavil kolak. Čet, kde mám lampu? Tamhle, za stromem. To je divočák, vole. Myslím, že tam ještě bude stát ten týpek, že bych ho osvobodil. Ten už je v píči někde. Ten už šel po svých. Mám ho odvíst do basy. Mám ho vyměnit za Majka, to by mohlo jít, ne? Lilo, děkuji za 20 měsíců, řeknem, hej šerife. Potřebuji tady svýho kámoše a dám ti tady cápka, co ti utek. No, Majk, šéf, tradenem to. Dej ho do tradu. Páme se na noční vláček. Raní teda. Brzko raní. Nice, to se mi fakt líbí. Odkud jedeš, vole? Hele, že bych to jumpl mezi těma vagónama. Ne, neslezej! Kurva! Aby nebyl dobrý nápad.
Čím jste říkali, že si vylepšuju věci permanentně? Nějakým tonikem jste říkali? Tady ten ne. Tady ten taky ne. Taky ne. Nálisí jabko. A vím, tady Markev do píči. Ještě ho vykartáču. Ať mám klid, že může narazit do stromu. Že se o něj dobře starám. Kdyby náhodou naebal tady, víš jo, do nějakého, vole, kmene, ty vole, tak budu vědět, že je v pohodě. Ženšenový elixír, okej. Okay. Hej, děj tam lakám uraní. Není to kůle štencel. Jak děkuju, čet, že jste tady, chyběli jste mi jeden den. Víš co, jak ta mlha raní prostě. Ty vole, to je fakt hustý, jak ne... To je fakt hustý. Pardon. Dneska mám hoši jenom tohle, koluzoro, můj všechno, tady ten vole zbytek. A není to větrák, ale je to prostě zbytek. Co mi řek? Ty vole, tady je provoz po ránu, všichni dej do fachy, vole. To jsou emise, všude nasráno, ty vole. Kurva, ještě tady budu stát v nějakým koloně vyjebaný. Ty pičo, to je hustý, jak nevidíš. Ten počasí. To redemption, že jdu úplně do prdele. To počasí je... Kámo, fakt se těším, že to normálně budeš cítit někdy. Když nevím, jak by to bylo, ale... Tak si ťahá ho, díky chlape, za všechno. Co, jak to tady svítí, tak... Oh, co, what is this meaning? Cizinec. Tady je nějaký cizinec. Jebem ho, jedem pro Majka, ale něco tady je, něco tady je. Jo, já jdu úplně špatně, aha. Tak seš čůro. Špatný klobouk, ne, nemáme, ne. Čau, Nitale, dobrý večer, máme dobrý klobrc. Začal si dostal bán na den, no. Jsi s nevším, ty čuráku. Hej, kudy jedu, co mě to tady dělá? A už dobrý. Já jsem byl zmatený teď. No, vykoupeš se. Ty vole, já se o toho koně starám, musím to napálit do stromu. Nebo tady zakopnout do klacek. Hele, čau. Ten kuň se má tak dobře, že by měl zakopnout. Ne, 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 ty pičo. Hello, mister. Hi there, mister. Ukaž, hodnej kluk. Easy boy. Easy boy. To není boy, to je boy. Chápeš, něco jak boing, jako kdyby chtěl tlustoprdovi říct, že jako hopsák. Hops kulka. Tak musíš říct boy. Jak Kratos prostě. Strawberry je super městečko. Jahody jo. My jedeme do Strawberry, s tím nejme jméno. Ovšem pokud je to Jahůdka město, tak tam si... Morning. Nestih sem. Pardon, dobrý. Se omlouvám do píči. Až to dá ten kuň, jo. Přísám vám, že mu nechci ublížit, ale mám pocit, že by to mohl dát. Okej. Okay. Nechce. Začal normálně, kámo, dělat komba nějaký. Tady má vždycky někdo nervy. Omlouvám se všem koňařkám tady, který mají naklepaný řízky z jízdy, ale já se o svého koně starám velice s láskou. Můj kůň je divoký jak svině, hochu. No ale jsem zajel zajíce. Lové, tak si tady máš na... Co ti jebe? Kde? Po něm jdou vlci, vole. Kousl mi do koně! Zhodil mě kůň!
Utek mi kuň! Blbečku! Kuo na ulmu! Sorry, tohle je realita. Vole, do piče! Děkuju, Lodraxusi, děkuju. Ne! Ježišmarja. A to je všechno, jako nedáš mi perník? Jakoby na jídlo. Musím uklidnit koně. Dobrý, ty jsi pochcal. Šikovné, jak to mám udělat? Já jsem málem nahulil teď chat. Nejsem naštvaný. Pořádku, hodný. Vlky a prodeje, tahat je nebudu, jedem za Mikem teď, počká, ho chci být to. A musím dát lásku. Drtí kole, děkuju za nový sabík kůži. To není moc business, ne? Jazykovec, díky, díky. Kůži můžem vzít. Dělej, Borezo, vysleče jak ty partnerku, když potřebuješ nutně vidět, jestli má nový tetování. Tak ne, čekal jsem, že to strhne, sorry. Hej, co to je za animaci, kámo? Jsem čekal, že mi přiletí šíp, ty vole. Jo, on neschová tu kožešinu. Já myslel, že ho schová tady tu. Hovno! A můžu tam dát ještě jednu. Nemůžeš sebrat všechny části. Brašnu udělej místo. Brašnu. Takhle. Co to kurva je, vlčí srdce. To hodím do piče, ne? Kolik tam toho je? Ty piče, mám pičovin. Zbraně na levo. Brácho, co je za informaci? Zbraň u kamene. A jo! To nechci čet, to je shit. Jako, co mám dělat, jako nebo... Měli bychom prodat ten bordel, teď mě stresuje teče. Jdu zachránit Majka, pak půjdem k vendorovi a vysvětlíte mi to. Ber tu kůži, ale teď já ho nemůžu už. Já jsem vyhodil něco a... Aha, dobrý. Co dáš, prosím tě? Klid, klid, do piče čet. Nemohl jsem ho dát na koně několik, kámo, měl jsem plnou brašnu a zakázalo mě to. Fr, no cap. Zakázalo mě to, hochu, viděli jste to? A nebo jsem to neskusil, ty vole, ono mi to jenom psalo vlevo nahoře to info. Dobrý, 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 never mind, už to chápu. Jak je jiná ta kůže, the fuck is this shit? Jezíkoveci, ahoj, ty půčmelu. Jasný, že nemůžu brát to maso, understand. Ježiš, ta mise, já to uložím asi, ty vole, jo. Asi to uložím radši, jako. A protože tato mise mám pocit, jako zachraňovat týpka. Boj, nemusí být úplně, že easy. Ukládá se samo, ne v každý situaci. Můžeš kupat zbraně, my jsme byli v shopu minule, nám peníze. Víš, starám se o to, aby můj šéf v kempu měl, vole, masážní... to je jedno, jeskyni a tak. Ten kuň stejně lítá, dělej, on je nějaký vzteklej. On je takový divočák. Hele, jabkárna. Teda jahodářství. Jsme tady čet, nová vesnička, městečko, městys, kšeftoř, kšeftáctví. A dobrý den, tady si musím zpřátelit kamarády, přesně 8 ráno. Čau Mikoflowe, kámo, dík za sabíček, dobrý den. Pičo, jsou slušný lidi, tady to nesmím skurvit hlavně v tom městě. Time we had some rain.
I've got more mud than foot in my shoe right now. Hey there. Morning. Pečaj jsou zdravící. Mol? Tady je město, kde to nechceš skurvit. Kámo, tady zdravěj. To nejsou žádný namyšlený měšťáci, vole, jak z Valentine'u. Tady je to stará poctívka. Good morning, Mr. Biden. Píčo, bude se tady dělaj, hochu. Tohle je docela kriminálné. Jail. Tak. Hlavně to tady nesmíme dosrat. Georgi, děkuji ti, chlape. Georgi, dosereš. Ne. Hlavně v klidu. Morning. Patmate. V klidu. Zaplatíme za něj, nebo nevím. Tyba, to nevypadaj friendly. I've come from Blackwater. I'm on the trail of a dangerous gang. Como Driscoll. Heard you had some sort of incident. We don't deal with bounty hunters around here, son. I was just wondering if I could get a description. Well, they weren't friends. They got in a fight, two men got killed. Now, one of them's an idiot, the other's some kind of dumb mick, so maybe them's your boys. You can look right enough when we hang them. Oh. Oni chcou pověsit, oh shit. A nic, tak ho sestřelíme jak v Pirátech z Karibiku, ne? Prostě, nebo v čem to bylo, vole, v Mumii, vole. Ježíš, neřvi. Jseš dole? Magore, debilní. Blbeček. Je butě. I ain't decided yet. Real funny. Oh, I ain't joking, cowpoke. I heard so much bluster out of your mouth these last six months, and now I got an opportunity to watch you be silenced. Well, you gotta do something. Why? I always looked up to you, Arthur. Well, that's your first mistake. Listen, there's one little problem. There's only one of me, and there's a whole town. Já tady nechci udělat bordel, chat. You got to do something, Arthur. Pič. This wall just needs some good forcing. Parní navijak. Ty krávo, to dají přímo ke Krymu, jo. Mě napadl dynamit, ale... Dynamit mi nepřijde lepší, hoši. Tohle mi přijde jako by lepší. Folvary si dík za 9, děkuju všem, chat. Ty pičo. To nepůjde, kámo. To je debil, fakt. Aha. Ne. Já nebudu zabíjet. Shit! Dám koně! To je debil. Tak to je konec s tímhle městem. To nešlo zahrát bez killu. Ty vole, ty debila, abych tě odhulil. To je kvůli němu debil. Dáme autobus, dáme. Pičo.
taková... Hej, tak to jsem fakt nasranej, že se v tomhle městě stalo tohle. Za kým jako ty seš debil, hochu, ten Majka mě sere, na toho seru čet. Už, a jde do prdele, vole. Děkuju autobus za resub, to je fakt debil. Je dobrý, mě sere. Skurvil mi tady moje městečko, oblíbený. On tam znásilňuje ženskou. Já nemůžu nic dělat, čet. Něco udělal ženský. Cowboy! To je debil. Já jsem mu nemohl zabránit. Kámo, ten borec zničil celé město. Debile, skůř vlastně... Fakt seš debil. Nech mi ho koně, blbče. Jsem si ho vychoval. Počkej, já musím vykartáčovat. Dělej! Debil. To máš prdel. Píču, to je epic. To je hustý, ale ta akce teď jak na tom koni jedeš a prostě to... Jak padaj z těch koní. Ty píčo, tak ten totální kovboj. Ale jako kolik jich zabili kvůli dementovi. Totální nářez. No, no, ty debile. Jsi fakt debil. Celý město v píči. Skinny? Yeah, we ran together for a while. Did a bank job down south. Myslím, že jak tam příště přijedem, tak nám všichni nabídnou třeba domácí koláč. Vůbec víc membra, to jsem vůbec nemyslel, kámo. Yes, you will all be thanked profusely, I promise. Yeah, well, you're lucky Dutch's got your back. Some unknown reason. Sure. I think we finally lost. I hope so. I'm giving you a holster. My way of saying thank you. And thank you. Dík. There I was, having a dull day only for you. To liven it up by letting me help you shoot up half a town. You're a funny fella, Arthur. Real funny. Ty vůbec neuvědomuje, co udělal. Vůbec nechápe, co udělal. So why you gotta act like the court jester? Ten debil. Sorry, but we're family now. Arthur, you and me. Sons of Dutch makes us brothers. Sometimes brothers make mistakes. Go back, Peacha. I'm back to my little camp round back of Strawberry. Come see me. Maybe I can make things up. Takže on ani nejde k nám dom. Ten blesk za náma, viděli jste to? I ain't seeing Dutch till I can bring him a peace offering. Dutch by ho najebal. Čau v dolku. Dal nám druhou tu. Druhé pouzdro. Máme ho nasazený, nebo...
Jo, jasný, vidím. Oho. Já chci vidět tu bouřku, vochu. Už je po bouřce do píči. Zrovna vylezlo světlo. Stejně jako v životě, hoši. Je to možný? Proč je to červený? Oh, fuck. Kolik to bude stát asi? Má někdo nějakou představu? Dej alt. $85. Teď nemůžu, no. Chtěl bych nějaký úkol, ne tady, jako v té zóně, to se mi nelíbí. Javier. Co nám řekl, abychom se pokusili zachránit se na těch lovců odměn, co održí Blackwateru. Až tam jo, my nemáme jiný úkol. Nějaký vedlejšák bych dal. Dal bych nějaký vedlejšák, protože někdo mi psal, že jako docela jeden v tom příběhu. Takže bych klidně dal nějaký vedlejšák, jakože to nějak tady pročekl. Nic, zajedu do Valentine'u a po cestě něco dáme. To bounty, zkusíme vydělat peníze ve Valentine'u. Kolik to tak hodí? Zaplatí nám to tu bounty aspoň? Yep. Ale že moc nejedem. Nejedem hodně příběh, jo. Tak pohodě, tak můžeme jít klidně na toho Javiera. Jsme kousek. No, ty píčo. Určitě jsme kousek, jo. Proč to nemůžu? Aha. Ukáž to dám. Sami zkoušíš. Okay. Ale dám to. Čau, Dekronautko, dobrý večer. A jedem. Jezírko. Hlavně nezakopni, kámo. Tyhle, ta srnka krutě plavá, ne? To jsou fakt detaily, který tyhle hru posílá. Hovno. Ale proč to nepoužije ten koňopich? Ty neumíš sledovat... Aha, já musím dát pravý, já jsem debil, to jsem neviděl. Hovno. Dívej se. Tohle jsou ty detaily, co jsem viděl na YouTube, no, ty vole. Tohle je fakt mazec, hochu. Jsem z toho v piči. Prostě bebíku, díky. Hele, pak přiběhne ten kůň pak. Já teď chci jít pěšky, si to tady trošku ukáž, můžeš plavat. Pičo, cože? On neumí plavat. Simone, vás je tady hodně, kurva, mám ti říkat Simone 4. Jak se otřepala ta gazela. Ježíš, to je ukázko, a můžu vyfotit, foťák. Patrně, Pepíku, ty vole, Pepík mám spoiler, slyšel jsi to. Chceš ty tady porozlínout, po to jdu pěšky. To jsem myslel, že to. Myslím, že zbraněma do vody, jak se kurví. Jako i když je mám na zádech. Cože do píči. Takže vždycky, když jdeš do vody, tak jako máš být na koňovi, abys byl vejš. Wow. Sorry, čet, mě teď baví, prostě chci si tu hru takhle užít, že se tady seknu třeba u jezera, jak dement. Co vozíš? Můžeš tu loď lootnout. A řídit. Asi ne, co? Na tě to dávaj kvěčko, no, neanalyzuju to. Jsem udejchaný jak kunda. Kde se objeví bobek?
Hej. Aha, tak kůle štencl. Jsem viděl, že běží na mapě, no. Good boy. Ale tady jsou. Mám za nima vystřelit, třeba se leknou, to je váprde. Zůstaň. No jo, já tě vyvalím. Takže ten kůň je nejvíc vyhřebelcovaný. Jo, jak je špinavej, ty vole, kde se zválel v hovnech. A zůstaň, jo? Nenalazil jsem do něj. Ty piče, zase průse. No, so. Damn it. Where's Trelawney? To dáč? Who knows? Ne, to není. Where is that little Irish pest? I'm not quite sure. Trelawney's off trying to find out. Prostě něco, tohle je za quest. Tvoje, to už je docela město, kámo. Pinkerton. Oh, tady jsme blízko Blackwateru, nebo co? To není Blackwater, nebo je to Blackwater? To je Blackwater. Tam máme peníze a vůbec tam nemůžem. A chcou pověsit týpka od nás. No ty piče. Kámo, teď jsem bojoval s malým městem a jako... Before handing him over to the government. So, I guess we need to stop them before they get to camp. Charles, why don't you head up on the north side? Ty vole. And we'll head up on the other side of the valley and meet you. That way we have them in either direction. Javier, Josiah, come on. Let's go see. No. Jakože co, jako, you know, on dělá, vole? The government. Or people whom the government like seem to be very angry. Sure, well, we'll rescue Sean and we'll get our stuff. It's a big country. I hope so. $150,000 už by se nám musel makat. Chcem robit mailinku, hoši. A oni řekli, že nejsme tak daleko, že mám jít hrát mailinku, takže klídek, pohodička. No stresíček, četíčku. Vy puzinky, jeden den jsem tady nebyl a už takhle strádáte, lásku nemáte. Loď? Oh, Pinkertons, vole, jsou fízly teda. South of the river, West Elizabeth isn't a very welcoming place right now. It's definitely as bad as we feared in there, Arthur. Kurva. I keep hearing about this woman, Heidi McCourt. Some young mother, they're saying, Dutch murdered on the boat. Aha. I don't know about that. Byl v piči ten Dutch. Bad day. There, look. Hala. I think that's our boat. All right, gentlemen. Follow me. Filmovou kameru, já nechci. Mě haluzuje. Já spadnu, kámo, z toho útesuče, takhle. On půjde rovně, on půjde za ním. Oni v tom vezou toho týpka. Much as I love dodging the law and sleeping in the dirt with you derelicts, I do have other business to attend. What happened in New York? Jo, to měl být v New Yorku, ne? New York! Píče, si zakopnu a vyjebu se tady jak kokot, se tady rozplásnu. Počkej, tu to musíme obejít. Jdem. Je potichu. Cute, dear boy.
Real Pinkertonovi. What? To je jako, já myslím, jsou to prostě nějaký policajti. Push up, come on. Já spadnu. To nemůžeš, jo, ovládá to, že jde za ním. I imagine that's where they're headed. Jste neviděli, jo, do píč. Já se snažím soustředit, protože on vlastně jak kdyby jde automaticky, a zároveň jako můžeš přidat a napálit do týpka. Vždyť už tam parkuje, vole! My máme rare queer už. Mulvodinio 666, děkuji ti moc zase, vole. Děkuji za roční rýzat. Já umím vyndat daleko, hled, vole, nauč mě. So who are these bounty hunters? I don't know too much about Ike Skelton's boys. IKEA, jo. But I hear they're a big crew, wild, built some reputation in the last year or two. That looks like Sean and Gosh, me. Gosh, tak jdem pro něj. Oni ho zastřelej, ale když tam blítnem. That's definitely Sean. Oh, they're giving him a decent kicking. Well, you can only imagine the shit he's been giving them. Oh yes. Pičo, tak mu dám pomoct, ne? No tak tam jdem. Mám tam ready jako kovbojové, vy idioti. Hele. Who is this? Jo, ten je ready. Let's go. Let's go, motherfuckers. I've got an idea. Follow me. Nejumpuj to hlavně, ochu. Já to jebu, vole. Děkuju, Vulvodinio. Já to jebu, on prostě... Za to já nemůžu čet, tady se zepí píčoviny. Zruš ten sablexíku, zruš to, kurva. Děkuji ti, hej, nemaj to, ukáž pičo. Maj beru dvě flinty, já jsem ready, nemaj na kouboja, děje. Tak co děláš? Mám tam vletět. Neboj, to umím. Leave it to me, gentlemen. I'll go around and create a distraction. Then you two sneak across and do the dirty on them. Okay. Crouch down out of sight. Take out your knife. Mám, vole, pojď, debile. Co tam děláš, ty fazolo? Okay, let's move down. Don't cross until he's got their attention. Nebo já už jsem pět kroků napřed. A který ho bereš? Ale já mám házecí nůž, blbče. Co mám zmáčknout? Bude docela herec. Vyber ho! Kurva, Arture, jsi než někoho okradeš do prdele. Pepe zde, Pepe píčku! Má nějaký revolvery našláplý. Proč chodím tak na prcaně? Dřevorub! Jdeme dát zase potichu, nebo jak? On si myslí, že tady nejsem, ten debil. Já už tady jsem, ty kreténe! Hebni prdelí, vole, co tady čumíš na magazín do piče? Kámo, já tě jeb... Pepíku 10 sabů nepřeklikl ses dvakrát, ti lagl Internet Explorer. A dřevorubče, díky za sub, chlapáku. On nejde, ten dement. OK, tak to seš debil, vej, jeblej. Tohle je western! Pičo!
Arture, nemáš něco zajímavějšího do piče? Drž hubu! Ty pičo, loket. Duálky na 50 metrů nebyl dobrý nápad. To je brokovnice. Já jsem debil, já nemám flintu. Nemám. Dole repeatera, jsem slepej. Chat, klid, ty, já jsem měl den ban, vole, nevím, jak se to ovládá. Healnu se. Má je to tam na fullu teď. Jo, on není s náma, jo, já myslím, že jsi s náma. Ty píčo. Ty vole, to si děláš prdel. Kde? Neboj, dívej. Jo, já jsem pomohl. Píča, jsem gamesník. Nemám čas, Arture, abys tady kradl. Hej, tady ta kost, koza! A jo, to je kamen. Och, já jsem viděl, máš plácí kozu. Je špinavá. Ta zbraň je špinavá? Jak víš, kde vidíš špínu? Uni! Jsem nahulenej, nejsem, ty vole. To vypadalo jak taková ta koza. Pepe zde pévochu. Jo, ty staty by byly na fullu, jo. Čekaj, Joši, mám makačku tady. Myš má špinavou. Co? Čekaj, on to jde rychlejc. Čekuj tu flintu, jak jsem ho vytuningoval teď. Nice. Teď jsem jinde. Pepíku, děkuju, hoďte a Pepíkovi nějakou lásku i Gulášovi a všem, ty vole, za to, jak jsme se tady rozmnožili. Kam mám jít já? Doprostřed? Ještě teď vám ukážu gamesku, čeku. Nemá se trefit. Nejsou tady vybuchující sudy. Já jim mířím, hoši. Ty vole, jej, kam mířím, viděl jsi to. Ten no-scope, jebeti. To je nepodceňuj varla, kámo. Kde je? Čekej, peníze potřebuju. Ty pičo, aha. Vicky, díky za sabí, kámo. Jak Ricky, proč? Kde jsi ty pičo, myslím, že mám volhek. Kde se krýt, nepotřebuju. Jsem western, pičo. Sean? Seane, kde seš, ty demente? Já jsem úplně slepej. Aha, jsem debil. A jo, ty vás, sorry, kámo. Já jsem ho chtěl odstřelit do píči. Ne jako jeho, jako vodlana, jakože. Ketrulíny, dík za 2 roky, děkuju. To je náš parťák, hoši. Jo, dělej. Mu napálí. You know, nothing means more to me than this gang, the bond we share. It's the most real thing to me. I would kill for it, I would have to die. Ty vole, no to děláš, že zabíjíš. I would have easily left you here to rot if Charles hadn't stopped me. I don't believe a word of that, Arthur. Get him out of here. To jsou kamarádi, vole, víš co? On je fakt úplně toho hochu, Conor McGregor. Ale shut up. Who the fuck are you? To slovo si pamatuju. Jaký, co řek? Co řek za větu, kurva? Někdo teď zase nasranej, vole. Že fety, ty nedáváš pozor, ty vymrde. Dávám celou dobu. Zrovna jsem nevěděl, jestli to mám jako zapamatovat.
jsou pro něj všechno, to jsem slyšel, no. Že na něj může vzhlížet, řekl, nebo něco takového. Čet. Já s váma taky nevím, co mám dělat. Já vám říkám, že nevím, co řekl ten týpek, a vy napíšete do chatu, who the fuck is that guy? No se neptal na Conora McGregora, hoši. Jo, a hlavně jsem nevěděl, že něco bude říkat tak podstatného, protože jsem myslel, že si povídají, že jo. Jen tak jako, že ho zachránili. Ale všechno je podstatné. What about you? I'm gonna see what's worth taking here. I'll meet you back there as soon as I can. All right. Okay, come on. Have I got stories for you? Yeah, I can't wait. I imagine y'all miss me a lot. But fear not, the joy is back in your lives now. Jako má je rád? Myslím, že tady může být něco na loot. Hej, koni, jestli vlezeš do ohně sám a lidi mě nadají, že rum. Máš tomahawk, viděl jsem, no, myslím, házecí, jo. Vlastně, když mi řekneš, že je něco podstat... Kámo, $13 tady leží. No to je neskutečný. Next. Cigarety, výběrové. Okamžitě si začudím. Jackie, děkuju. Co máš ještě? Karta. Našel jsem Pokémon. Ukaž. Teď mi to nešlo už otevřít. Našel si cigaretovou kartu, někteří nadšenci pažují. Kdo mě práskl? Kdo mě práskl? To někdo viděl a práskl mě? Ty pičo. Jedou, nejedou. Co melet? Če, co melete? Mě se kuň, co? Mě vlítl kuň do ty, ty zuby, co to? Co ti jebe, ty vole? Že co to kurva bylo? Mě kůň vletěl do země. WTF, nemám žádný hacky, co ti mrdá. Jsem to teleportl, Shadow Step. Kam on teď tomu koňovi napálil, normálně takhle na hlavu. Teď jsem vůbec nechápal, co se stalo, ochu. Lás to dvakrát, nikdy se mi to nestalo. Dobře zrhl. Fergane si, darinečko, ahoj, děkuju, Fergane. Nechápu, co se tady teď děje, kámo. A tady je zamčený týpek, co to znamená, že je zamčený? Protože jsem hledaný. Já to musím prvně to... Já musím prvně lívnout, jakoby hledání, jakoby to... Ty pičo. Musíme zdrhnout. Musím zdravit. Celý oblasti mě pak budou hledat. Ne, tady není. Já musím to lívnout. Hey there, mister. Děkuju, Fargera, si darinečko. Magnete, dík za magnet za 35. Díky, magnet. Jo, takhle, dík magnet za 35, já jsem debil. Čau, brácho. Můžu počkat tady? Takhle. No, vypadá, že jo. Ty vás slyším. A je viděl. A je viděl, kámo. Buď v klidu. Pod lampou je největší tma. Sleduj. Neboj. Proč bych zhrál, čet? Dívej se, za chvíli konec. Nahoře vpravo. A je klid. Co stresujete, vole? Jsem to měl úplně přes... Měl jsem to pod kontrolou. Naprosto. Ty tě nesmíš potkat. Jsi až prdelne. Já jsem všude hledanej do píči. Tamhle dole.
Můžeš ho už potkat, proč bys nemohl, vole? On už neví. Teď už to jsme pryč od toho hledání, hoši. My tady nejsme hledaný v té oblasti, dívej. Tady bych ho nesměl potkat šerifa. Nebo tady, Blackwateru. Ale tady mě mají v prdeli. Hlavně nespadni. Tyve, není to nádhera. Klobásko, děkuji ti moc. Jde do Valentine. Já se dopadu, co je tady za týpka. Mě zajímá, co je tady za tajnůstkáře. Třeba to je Hagrid. A veme nás do Rockfortu, ty koko. Hejder a najebu do stromů, fakt klasik. Zvláštní to počasí, jak se mění. Jak tady není jednotný, že by tady bylo prostě jenom jasno, noc, déšť. Ale prostě ta mlha, pak takový jako dusno, víš co? Hustý, hustý. Haj. Pštros! Krocan! Čekaj, studuj ho. Krocan divoký východní, to je divo. Jsem šel kvůli posraným u Krocanovi, si děláš prdel, ne? To je nikdy... Já ho nevidím, toho chlapa. Kvůli kterýho jsme sem šli. Ten otazník tam není teď, no nebyl, teď tady byl, že jo, tady byl. Znamená, že tady byl nějaký týpek. Přijít dřív. Jakože je moc hodin, jo. Nic, tak. To byl waypoint, a piču. Si musím zřímnout, víš co. Nemůžeš rozbít tábor, když si před chvílí spáchal zločin. Byl fotograf na mise, to my nevíme, ale... Hele, co to je? A Sweet Valentine, tak zkusíme, zkusím si jedno bounty, chytit nějakého zločince, víš co? Zločinec chytá zločince, jdu to zkusit. Co mi šerif dá za kšeft. Yep. Hele, kuň má hlady. Dám mu... tady vál. Ty pižo, ty ses napucl. A teď mě jde, já si dám... Tyvo, jsou sušenky, jahody v konzervě. Co tě ve? Oh, viděl tu plechovku, čurák. Mám se svázat do lana a říct, dobrej jsem... Ej, to jsou ti... Kámo, to jsou takový ty divnovály. Takový ty nasraný ty, a oni tady žrali mršinu, to je tak hustý, tady ty detaily. To je fakt hustý, no. Jestli se vrátěj? To by mě bez prdele, kámo, takováhle píčovina, mě doma je zajímá. Jestli se vrátěj, když budu takhle opodál. Je to... Tak to... To je hodně hustý, jako. Jsou fakt detaily úplně, že... Pičovina, víš co. Ale neskutečně to ten svět dělá... Hele, Cloudbirds máme špatný, fakt, že jo, někdo to psal. No, rozkládat se budou, dívej. Je. Ty pičo, brzdí, co děláš? Jedem do Valentineu. Počkej vole, to ne. Po nějakým čase začne hnít a rozloží se to zvíře, je to v prdeli hra. Stará 7 let, nebo jak dlouho jste říkali, the fuck is this shit. Víte, co ten můj kuň má zoomies? Víte, co jsou zoomies u koně? Teda u psa třeba. To mají psi třeba, když začnou běhat úplně dokola, úplně...
Dobrý den. Tohle, prostě začnu běhat. Ježíš, tahle cesta je úžasná. To je fakt úplně westernství, kámo. Taková noc prostě. Zkus nadávat těm lidem, nechci ty vole. A, jenom se podívám, tady pozdravím. Dobrý den. Hele, nemůžu tady zacálovat? Můžu. Si v noci makaj. Nebo ho očoruju. Ty krávo. Tady bych ho mohl obrat. Foto to. Vicky 50 a konečně legenda za legendární hru. Že i bráško, letko jste okavy, love you. Díky kámo, děkuju Vicky, je to super. Hej, kdo mám koně? Dobrý. Smáš na vlak. Jsi bych mohl jet nočním vlakem, kámo. To bych se klidně... Ochu, tak to no cup, abych se projel, jestli něco jede. Iláme, díky za dva raky, děkuju. Jedu high owner. Kámo, já, ptáš si mě, jak bych to hrál, to hrál poprvé. On mě prodá lístek. Řekne, v kolik jede. Hovno, tak do Valentine'u se... Kolik? Se posral, to nebude celá cesta, tak to mě sere trošku. Chápu, bylo by to dobrý, kdyby si to mohl přeskočit, anebo si dát... Aha, to jako, já myslel, že si na ten vlak počkám. Já jsem myslel, že si na něj počkáš, nastoupíš si, víš, že to tam takhle jezdí prostě. Je to jako fast travel, jsem nevěděl. Jde manuálně, že počkám, zadarmo, že si nekoupím lupen. Že naskočím prostě. Ok, tak to jsem chtěl, to se omlouvám, proto jsem tam jako... Čo za $5, příště jdu zadarmo, train vole hopping, nebo jak se tomu říká. Train surfing vole, prcám nějaký platby. Oh, jasně. To jsou všechno voně trochu, mají to jen hodně na zem, ten bajk. Jak se tady hlídají s flintama. Do Saint Denis prozkoumávám. Mám koně. Hele, tady je nějaký otazníček. Co kdybychom zčekli ten než bounty prvně? Cizinec. Jdu se pát, co tady za týpka. Já jsem písku, už běží, bobek. Někde. Ty píče, dej se ten pojezd, co tady má týpek. Dostavník. Ty máš 4 koně, máš docela výkonné. Nechoď takhle do random měst, počkej, ještě tam zavede příběh. Nejdu, to já jsem šel jenom do toho, co máme jakoby otevřený teď, Valentine. Nebyl jsem Saint Denis, ale půjdu tam fakt, až tam něco bude, jako až nás to tam dovede postupně. Kde seš, cizinče? Jak vím, který seš? Hej, my jsme kámoši, ne? Neznámý. Jak víš tady to? Aha, už to vidím. V salonu, jo. Tam nerad chodím, ty vole, to je problém vždycky. Zase ten pes do piče, dívej. Hlavně do něj nesmím... Dráťa. Poplácat. Dej mu. Kurva, Arture. Tvoje vlasy jak zaklínač vedle mě. Co ti jebe? Nebo něco z Elden Ringu. Padá to jak zaklínač. Co to je za malej salon, kurva, kde jsme? Jsem se zpletl s něčím Valentine, nebyl tady větší salon. Tady je víc salonů, vole. Co má je na jídlo?
Ovesné vločky, vepřový a beans, to máš kortlý, squiddle boil, týpíčo, jakože uvařený veverky a pickled eggs, kámo, jak uvočka, víš co. Čau Ilame a Razmunci, děkuju chlape. Ty piče, tenhle salun je kózy. Who's your friend there? Put that in your fucking book, Plato. This is Jim Boy Calloway. The Jim Boy Calloway. Ten rozumí kšeftům. The gunslinger. Fastest left-handed draw that ever drew breath. He once killed 14 men in a fight at Lucy Hollow. What are you waiting for? What do you mean? Well, I reckon right now, kill him yourself. I don't want to kill him. I want to deify him. He's a god. I'm trying to write his biography. How's that going? To je hustý. I think I'd prefer the duel. Either I'd kill him and be able to be Baltimore's finest ever gunslinger, or he'd kill me and I could be set free from ever having to speak to him again. Vidím, že jim to klape. Well, you're starting to understand something very important. What's that? The joys of gunslinging. It's win-win. Freedom or glory. Co si dáme? Pivko. I'm gonna write that down. To jsi neplop. Be my guest. What's your name? Ty vole, Artur tam bude. Oh. Bude se psát o mě, jo, chudě. I mean, folks who need shooting, I try and shoot in the back. All that other stuff, it's, well, bunk. But you fought duels. Total. Once upon a time, I may have. And you ain't interested in fame. I don't think so. Mám na Instagramu 3 lajky. But you like fortune. Od Dače, protože jsem koupil bara. Okay, and forgive me, mister, if I seem a little desperate. I am a little desperate. Čekaj, se potrbal hůlko. This book. I've got to make a thing of it, and, well, there's a whole list of gunfighters, legends, every last one. Emmett Granger, Flacco Hernandez, Billy Midnight, Black Bell. Maybe you can go and speak to them, ask them about Calloway. Any of them get uppity, shoot him. What the fuck? I can't believe I just said that, but... You want me to go and find some sad, deluded fools like him, ask if he was the greatest, and then if they... No, jasný, že budou namyšlený. Shoot him? Does sound a lot worse than it did in my head. How much you paying? No, takhle. The proceeds of the book. On nechce, aby se mluvilo o tom, že je někdo lepší, jestli mi rozumíš. Okay. And there are notes on the back of those portraits that should lead you to him. I'll see what I can find out. I imagine we'll be stuck here upon your return. Here or some other flop house. On jakože chce to vochcat. To je zmrt. Hej, tohle nehráli jsme to ještě na PlayStation, protože jsem to někde viděl. Co nepamatuju, ale někdy bych... Kde je ten foťák? Sorry, mě někdo psal na Instagram o tom, co jsme tady jednou řešili, o té zprávě. Jestli to nebyl jeho bratranec, že jak se jmenoval, jak jsme řešili to, jak tady někdo psal to. Že si někdo vzal život, a tady řešit nebudu. Psal, jestli nevím, jak se jmenoval, že to byl jeho bratranec možná, ale vůbec nevím nic o tom. Mephistoxy, fungujou alerty? Musíš dát F5. Jsme říkali, odpočívá v pokoji, takže už jako víc nemáme co říct, bohužel. A hovno. Jedem. To je první, tady. Nebo to mám označený, to bound. Jak to odpíčím? Jo. Počkej, kde jsou, nebo jako... Počkej, kde mám hledat? Mephistox, díky. Prohlídni si ty fotky. A jo, já se musím pojít rohlídnout, abych to... Schov tu flintu. Sorry chat, já ten někdy bojuju s tím inventářem. Já potřebuji Bčko inventář. Ty pičo. To má pistolnice jak svině. Oh no, ukaž. Mabel Elizabeth Coulter, velká pistolnická dáma, dynamitová vdova. 6x vdaná. Do píči. Za karbaníky, lupiče i odpadlíky. Nikdy se nerozvedla. Nosí smuteční šaty.
Poslední přeživší z gangu Coltra Tobina, hledaná za přepadení vrhu. Za její hlavu nebo dopadení velká odměna. Naposledy spatřená blízko Blue Water Marsh. Nepřibližovat se, příliš nebezpečná pro pouhého životopisce. OK. Solidní paní, docela přátelsky vypadá. Next. Můžu si je přečíst všechny hned, ne? Ty píďo. Tak, ten vypadá taky friendly docela jako. Ještě jsem chtěl otočit, excuse me. Půjdu se na ně podívat, no. Co má popsaný? Billy Midnight, narozen jako Wilhelm Schnell. Muž, který zabil Rabita Matthewse. Malou informací o jeho předchozím životě. Údajně se staral o koně, zbraně Matthewse, tehdy potkal Callowaye. Stal se národní hvězdou. Pořádal přehlídky od St. Louis po St. Denis, San Fran a tedy dostal výhrušky smrti, trpěl útoky na svou osobu. Nyní samotář ukrývající se v ústraní na vlakovém nádraží Verhold. Zeptat se zde na něj. Ok, vlakový nádraží. Ono se mi to neukazuje na mapě, že to budeme muset random. Jestli mě chápeš, když to přečtem. No, přečetli jsme tu paní. A kde vidíte tu paní? Dole víc, tyho, to až někdo v prdeli, jo. Jo, tady. Tak jedeme za ní. A mohli jsme nějakou potkat po cestě, já to přečtu ještě celý. Kdyby, co když po cestě bude někdo další, víš co? Pičo, takovej, vole, tak ten je trošku samuraj, ne? Takovej, ty vole. Flaco Hernandez, postrach grizzly, zhledaný v 8 státech. Jeho gang má nejméně 10 členů, chladnokrevní zabijáci, je to pravda? Přepadávají Annesburg, Valentine, Strawberry a okolí. Zprávy v novinách skrýš západně od Colter hluboko v horách grizzly. Pravděpodobně nebude chtít mluvit, postupovat opatrně. OK. Kamarádský. Vypadá přátelsky. Ty pičo, to je jak z GTAčka ten magor. Emmett Granger, zvrhlík, zabiják, milovník vepřů. 1882 Beaverbrook, masakra hlášen svědky. 1886 zmizení rodiny Dlejvu, zvěsti, nula zapojení. 1890 vraždění v Chaparral, podezřelý. 1894 zatčení Fosova gangu, svědek. 1985 prezidentská amnestie. Proč? On dostal amnestii. V současnosti chovatel prasat, nedaleko jezera Flat Iron. Rozhovor odmítnut. OK. Maty boje, to je fakt vtípek, vole, pičo. Já jsem ten vtip chtěl říct sám, že milovník prasat, ne? Já říkám si, nebudu se urážet, vole. Mephistox, díky chlape, děkuju. Hele, jak se páme na mapař? Jestli bude něco po cestě. Přišlo by mi logický dát toho EG prvně. Emeta a pak zajet za paní. OK, let's go. Já si dám asi něco k jídlu, dal jsem si něco. Jako vidím, kde jste říkali, že uvidím, jak jsem na tom? Hráč? Podváha, ty pičo. Idioti, mám hlad jak svině. Můžu se trošku nandat. Co máš? Fazoleo, ty vole. Aspoň někde, jakože bych dal... Nepobleje se. Právě znamená, že dostáváš větší damage. V hospodě má nějakou véču týpek v tom větším salonu. Mohli bychom dát něco. Nějaký kůřecí. Myslím, že má nějaký hovězí. Jenom kvůli tomuhle je ta hra absolutní top. Pomož mu, to byl jejich problém.
Ale jako fascinující, že proletěl oknem, víš co, to je fakt takovýhle detaily, že tady jedeš, týpek prolítne, vole, ze salonu oknem. Ježišmarja. Ty pičo. To je o strach se mít. A myslím, že máš to k jídlu. Hele, vejce nakládaný, to není moc véča, ty píčo. Objednat. Oh, jehněčí pečení, nebo gulášek. Dal bych si v oboje. Artur je podvyživený, dám si pečení. Ty krávo. Čáno šéfe, by se posral. M-Tech Fire, čus chlapek, když už tady u tebe vidím tuhle hru, abych viděl i Kingdom Come Deliverance, kdyby si chtěl, díky moc. To si nemyslím, bráško, že budu hrát. Ale třeba říkal jsem, třeba v zimě můžeme zkusit, když nebudeme mít co gamesit. Děkuju, děkuju. Asi si dám ještě tam jedno jídlo. Myslíš, že to takhle rychle se... Děkuju ti za podporu, šéfe. Myslíš, že se to promítne? Podváha, potřebuji jídlo. Já se bojím, že mu omylem napa. Už dělají problémy. Už tady na mě někdo píčuje. Jen tak tady někdo prostě mě vydírá, vole. No to je bolo pryč. Ten týpek tady furt. A jedem, jsem nažranej na večer, gulášek. Gulášek v žaludku, nechci se upravit u Barbara, sluší mi to jak svině. Cítím se úplně, že mě to sluší. Jsem spokojený se svým vzhledem. Tvůj špinavý. Teď jsem nad tím přemýšlel, ty vole. Že ho řebelců moc často. A že si bez tak zvykne a bude rozmazlený. Sulfix, dík za sabí, kámo. Děkuju, děkuju. Je to rozmazlený koňář. A jedem. Hlavně nenarazit, kámo. Macha, hlavně toho psa, hochu. Ty píšo, to je debil. Oh, ve mě úplně hrklo, hochu. Už jsem viděl ten chat, vole, nasranej. Bobík je nakrmenej, teď měl mrkev. Prej, ty kůže tady, to jsi mi fakt řekl teď, až jsem vyjel. Já vím, že máte trošku delay, ale ty vole, teď jsme tam byli, brácho, teď jsme tam byli. Kam jedeš? No snad dělat úkol, hej, chat, co to melete, kurva, vy NPCčka. Seumime, Seumine, díky bráško, děkuji ti za nový zabík. My jsme mohli jet, ty vole, vláčkem, počkat na něj. By nás hodil sem, do Flatneck Station. Počkám na vlagoši, ano, mají naskočím za jízdy. Už jede. Z koně ne. Z koně se bojím. Naskoč, že pojedeš pro vlaku, nabídne ti to skočit z koně. Hovno. M-Tech Fire hodil 50 krok se mi neděkuju, Sulfixy, tak super, díky moc užívej, mě to třeba dohrát 3 roky, protože jsem na to srál, je to úžasná hra. Ale teď si fakt užívám tohle bráško a nemyslím na to, co budu hrát. Asi jedem, já jsem chtěl počkat a jen tak si takovou noční vlakovou jízdu. Dobrej. To je valba, že už mají prostě elektrický prout. Fascinující. Hm.
Náhodou ty deky tomu koňovi dělají dobře. Teda deky, kůže, mi to přijde jak deky. Pro záznamy na YouTube, z tohohle ne, asi určitě ne. Vše ráno, bílý den, bílý jako křída. Hej! A blbej směr. Tyve, ten cvála! Dáš kopec? Ty pičo, to je div... V klidu, to dá. Ty pičo, už jsem ho viděl roztřeštěnýho úplně, že... Tady je. Nebo to je něco jinýho? Ne, není. Je to Emmett, vole. Ne Emmett Brown. Ale to je Emmett. Emmette! Ne, nechci zastřelovat, no, ale o tom to tady... Hej, ten má kůrník, jsem ho nemusel kupovat, bych se mohl rozmontovat tady týpkovi. Hele, to je ten pěstovač prasat. On bude chtít vyfotit. Myslíme friendly, ne? Počkej, já studuju to. Což bude hned tasit flintu, on už je pohoda a on už si jede prase, farmu. Víš, že jakoby... Hey, you! What do you want? Klidu. You Granger? Granger? And my occupation too, if you hadn't noticed. We're always like that, though, we're... Příběh se jdem dozvědět. Used to be a quick draw guy. You knew Jim Boy Calloway? Used to be's correct. Then there's a long over. And who might you be? Don't matter. I need you to tell me about Jim Boy. Just a quote for a book. A book about Jim Boy? Well, shit. I can't talk to you now. Look at me. I'm knee deep in hog crap. Well, don't mind me. We can talk while you work. Thanks to you. I ain't talking and shoveling. Besides, young man like you could get it done in half the time. I don't know about that. What's to know? You interested in the old days? You shovel this shit, I tell you some stories. You keep your hands clean, I don't give you squat. God damn it. These better be some stories. Konečně bude youtuber makat, no. Get out of here and stop wasting my time. Tak cool, tady ty mise jsou náhodou skvělý. Hovna. Za to já, no. Špičuje. I even killed rocks. And I killed them good. I shot folks, stabbed folks, skinned folks. Povídá příběhy docela, ne? Boy. Ale počkej, on řekl, ať je zastřelíme, když budou pičovat, že je někdo lepší. Ne, jsem asi pochopil, že ten novinář řekl, že když ho nebudou uznávat... Tyhle, co to valí? Že budou dělat problémy. Aha, já myslel, že když ho neuznají. Feminine type like you. On nebude taková legenda. Chopped your head off, stuffed you. To je Benjo. Like a sausage. No doubt. Oni prasojebe. Now it's clean enough to eat off. I guess I'm done. Get that barrel to the shit pile, and I suppose you is. Alright. Artur má ta brigádu. Shit round here. Comes from hungry hogs and no hands. Hell, that stinks. Okay, I cleaned up your mess. Go on, tell me about Calloway. I said I'd tell you stories. I didn't say they'd be about him. Don't trifle with me, old man. You knew him. Just give me something, anything. You making a book, you should make it about me. Just words is all. Give me something to say and I'll leave you alone. You owe me there. Hey, you be careful. Killer like me, it don't take much to end up on the end of my knife.
One time. You know what? I don't think you were anything at all. Just a crazy old man. I ain't a killer. Well, you'd already be hog feed. I hadn't made a deal with the Federals, got this farm. This is your last chance, Mr. Granger. Give me a quote for the book. Hey, you don't hit no man a piece, no government witness. Galloway said you was full of piss, but he didn't tell me the half of it. I'm itching to drop you, girlie. Only you ain't worth my time. I got too much to lose. Too much to lose? Well, seeing as I cleaned up this pigsty, I figure I'm in my rights to wreck it. Let's see. You don't want to do that? You walk away right now. Well, well. All I wanted was a quote. You don't know who you're trifling with. That's my stick! Budeš to tady asi mít odhoven. Kurva. Ty píčo. There you go. Artur, budeš taky odhoven. No. Aha. No. No. You did not. You just took yourself a regular shit shower, Mr. Granger. Boy, that's real nasty. You earned yourself a killing. And I'm gonna enjoy it now. Draw. It's gonna be the last. Aha, nechci zastřelovat. Musím. Musím. Někdo psal, že když ho zastřelím, nic si nedozvím, víš co, v chatu. Tak jakoby... Rozumíš. Firsine, děkuji, 4 měsíce. Jsem to nestihl asi. Já to zkouším, vole! Můžu ustřelit zbraň. Chat, oši, nevalte, já se snažím, co nadáváte. Já to nedělám na schvál, jo, já prostě zabiju, já to nechci ho zabít, vole, když nemusím. Co je tady za úkol? Já ho musím vyfotit. Co máš za gun? Jak se sbírají ty věci? Co když to sem chci prostě si uschovat? No nechci měnit, jestli mě rozumíš. Klikni tab a ne držet, jo takhle. A mám ho vyfotit, jo. Může dát autoportrét, jako selfiečko. Mám dát selfiečko Arturovi. Si dá selfie. Jo, on to položil. Póza. Stylář, vole, jak píč. Ale ne, povedlo se to ten quest, asi. Vyfoť zblízka. No. Co mám za revolver, jsem získal, hoši. Já to nechápu tu hru, já si přijdu jak pako, vy se mě díváte a myslíte si, že jsem plná píča, ale ten revolver tady prostě není. On ho pustil. On ho vyměnil. Cože nečte, já čtu. Já teď nevím,
teď mám jeho revolver a můžu si vzít zpátky takhle, jakože to udělám takhle. Že budu mít dva revolvery místo té brokovnice. Víš, jak to myslím. A mně šlo o to, že jsem to chtěl mít takhle prostě. No já to chápu, já už tomu rozumím. Tady je, já jsem si zvedl dva revolvery. Víš jak. Píčo, nasvegovaný. Nemám olej. Nemám lubrikant. Nemáme omastek.